Ahoj všichni, mám tady další video a dneska to bude true crime a bude to jeden z příběhů, o který jste si fakt hodně psali. Náš dnešní příběh začíná v roce 2010, kdy na YouTube bylo zveřejněné video, to se jmenovalo One Boy, Two Cats, který by mohlo být jako celkem roztomilý, ale nebylo, jakože fakt vůbec ne. Takže se dneska podíváme na to, o co šlo, kdo zatím stál a jak tady ta celá situace gradovala. Pokud se vám video bude líbit, tak budu moc ráda za like a odběr a rovnou se na to vrhneme. Jak už jsem zmiňovala na začátku, tak všechno začalo YouTube videem. To na začátku vypadalo hezky, prostě dvě koťátka a všichni víme, jak koťátka roztomilí, jako dokážou bejt. Hrál se tam s nima nějaký týpek, jenže pak je dal do plastového sáčku a vysavačem z něj vysál všechen vzduch. A asi víme, co se stane s koťátkama bez vzduchu. Samozřejmě teda lidi tím byli naprosto znechucený a začali tomu chlapovi nadávat, psali mu, že si ho najdou, udělali mu prostě to samý. A padali prostě fakt jako ostrý nadávky, ale to tady toho týpečka nezastavilo a vznikly další dvě videa. Z nichž teda v jednom koťátko utopil ve vaně a v druhém videu vzal koťátko a dal ho sežrat hadovi. Jakože toho hada prostě měl v posteli, dal tam to koťátko a ten had prostě vylezl spod polštáře a vrhnul se na ně. Jakože pardon, ale co to sakra je? Upřímně vám neřeknu, jestli jsou ty celý videa někde dohledatelný, protože jsem na to fakt neměla nervy. Vy, co mě sledujete víc, tak asi víte, že já mám tři kočičky a při psaní tohle videa jsem si jako musela hodně často dávat takový mazlící pauzy, protože na YouTube se dá najít třeba začátek toho videa a prostě ty koťátka jsou nádherný. A i když tam prostě není třeba přímo explicitně nějak zobrazený, tak vy prostě víte, co je čeká. A fakt mi z toho bylo smutno a dokážu si představit ten hněv, který právě vůči tomu člověku cítili ty lidi, kteří to viděli celý, protože mě bylo špatně už jako takhle. Máme teda rok 2011, když vyšlo poslední tady to video a lidi to prostě nenechalo chladnejma. A v té době hodně jel Facebook a právě tam se dokupy dala taková skupina aktivistů za práva zvířat, který se rozhodli zjistit, kdo to jako je. A fakt to byla mravenčí práce, oni dělali třeba to, že ty videa rozložili na ty jednotlivý záběry a záběr po záběru je potom zkoumali, jestli tam právě nenajdou třeba něco, co by je navedlo na stopu, odkud ten člověk je. Případně pak, kdo to je, protože teda všichni to byli úplně obyčejní lidi, žádná policie nebo něco takového. Takže ty jejich schopnosti, jak toho člověka najít, byly dost omezený. Nejprve jste mysleli, že to je někdo z Ruska, protože v pozadí bylo slyšet nějaký jako ruský sitcom. To se ale nakonec ukázalo jako falešná stopa, prostě to tam týpeček jako pustil, asi aby je zmátl, což se mu i povedlo. Jediný, co o něm vlastně na začátku věděli, bylo, že je to teda muž a dostal přes dívku Vacuum Kitten Killer. Právě teda podle toho prvního videa. A oni teda chtěli vzbudit i zájem jako dalších lidí, protože prostě víc hlav víc ví. A tak se teda spojili a nabídli odměnu $5000 tomu, kdo by identifikoval tady toho chlapa. Jakože všechna čest těm lidem, protože nakonec se jim fakt povedlo zjistit, že to udělal muž z Kanady, jmenuje se Luca Magnota. O tady tom pátrání vznikl třeba i dokument na Netflix, ten se jmenuje Don't with Cats, Hunting and Internet Killer a pokud vás tady to zajímá víc, tak moc doporučuji, protože já prostě dělám videa na půl hoďky a tady to je třídílná série, každý ten díl má hodinu, takže samozřejmě to tam bude jako podrobnější a aspoň za mě je to fakt asi jeden jako z nejpoutavějších Netflix dokumentů, který jsem viděla. Lidi z té facebookové skupiny Luku nahlásili úřadům s tím, že teda je tady ten člověk, točí tady ty videa, dává je na internet a prostě měli strach, že se to zvrtne a ublíží nějakému člověku. Nebo jakože už tady to je dost za hranou, ale prostě báli se, že půjde i o lidský životy, protože fakt je, že spousta vrahů začíná právě na ubližování zvířatům a tady se to dělo a bylo to ještě veřejně na internetu. A Luku teda začala po tajtom vyšetřovat torontská policie. Oni obdrželi stížnost od ontárijské společnosti pro prevenci krutosti na zvířatech a kontaktovali teda i svoji pobočku v Anglii, kontaktovali i FBI, protože prostě Luke často cestoval a úplně se nevědělo, jestli jako pořád je v Kanadě nebo ne. Jenže to, čeho se právě ty lidi ve facebookové skupině báli, se naplnilo 25. května, když na webbestgore.com bylo nahraný asi 11-minutový video, to se jmenovalo One Lunatic, One Ice Pick. Tam byl nahej muž přivázaný k rámu postele a schytal několik ran šroubovákem a pak ten pachatel nožem to jeho tělo rozdělil na několik kusů. Vzal si vidličku a nůž a odříznul z něj nějaký maso
maso, který pak dal sežrat psovi. Hned ten následující den se to video pokusil nahlásit jeden právník z Montany. Nahlásil to toronský policii, ale ta tu zprávu zamítla. Což upřímně jakože... Co? Oni se totiž jako nejdřív mysleli, že to video je fake, ale pak zjistili, že ne. Ale jakože někdo vám to nahlásí, já bych jako koukla, o co jde. Každopádně to video nahlašovali i další uživatelé toho webu, jenže teda nějakou chvíli trvalo, než policie něco zjistila. A mezi tím 29. května v 11 hodin dopoledne byl do národního sídla kanadské konzervativní strany doručený balík, ve kterém byla teda něčí levá noha. Další balík, ve kterém byla levá ruka, byl potom zadržený na kanadské poště. Byl adresovaný do sídla liberální strany. A mezi tím teda někdo objevil torzo v kufru v hromadě odpadků za činžákem ve Snowdown v Montrealu. Ten člověk řekl, že tam ten kufr viděl poprvé už 25. května, ale popeláři ho prostě neodvezli kvůli tomu, že tam bylo moc odpadků a prostě vzal něco jiného. Policie tam teda prohledala a našla ještě nějaké oblečení a doklady podezřelého a nějaký ostrý a tupý předměty. Nebylo to blíž specifikovaný, ještě se jako později dostaneme k tomu, že ne všechno je úplně zvedené. Veřejněný právě kvůli povaze toho příběhu. 5. června potom ještě přišel balíček s pravou nohou do St. George School a potom s pravou rukou do základní školy Falls Creek ve Vancouveru. 13. června potom dala policie dohromady všechny části, které z toho těla měly a porovnali ty údaje z dokladů a videa z bezpečnostních kamer kolem toho domu, kde se právě našlo to torzo a kolem pošty, kde právě se odesílil ty balíky a zjistili, že se teda jedná o Luku Magnotu. Po tady tom policie prohledala Lukův byt, který se začal pronajímat před 4 měsícema a ještě do 1. června měl zaplacený nájem. Ten byt byl už ale z velké části prázdnej, i když teda našli třeba nějaký stopy krve. A 30. května bylo potvrzený, že části těla patří jedné osobě, kterou policie identifikovala jako Lin Yun. Byl to student z Wuhanu, který studoval strojírenství na Condoria University a naposled byl teda viděný 24. května, jenže teda následující den nepřišel do práce, kde dělal na zkrácený úvazek, prostě nějaká jako brigádka při studiu. A jeho šéf se o ně začal bát, začal mu to být takový jako divný, protože prostě tady to chování se mu nepodobalo. A taky tady jeho přátelé se o něj báli, protože o sobě fakt prostě nikomu nedal vědět. A tak 27. května šli k němu do bytu, ale tam prostě nic nenašli, jenže tam jakoby nebylo ani nic podezřelého, prostě to vypadalo, že někam odešel a furt byl jako dospělej. Takže oni ještě 2 dny počkali a 29. května jeho zmizení nahlásili policii, potom co prostě o sobě jako ani tak nedal vědět, ani se ho nepodařilo někde najít, takže už jako si řekli, že tohle je zvláštní a zavolali na tu policii. Mezitím teda policie už jako měla části toho jeho těla, takže to tak nějak jako celý spojilo. Poslední byla nalezena Linova hlava na okraji takového malého jezera v jednom parku. Potom, co teda policie obdržela anonymní tip, že něco by se tam mohlo nacházet. Yun se s Lukou seznámil přes jednu randící aplikaci. Tam Luka napsal, že teda hledá někoho na nezávazný styk a na tomu právě teda Yun odpověděl a sešli se. Dokonce zachytili i bezpečnostní kamery. Zachytili je právě, jak vstupují do toho domu, kde Luka bydlel. Tu noc ještě teda Yun poslal zprávu svým bývalýmu příteli a to ta byla taky poslední zpráva, kterou stihl napsat. Teď teda víme všechno podstatné, co se v tady tom příběhu odehrálo. Ale abychom jako líp mohli pochopit, proč to teda udělal, tak se musíme vrátit do 24. července 1982, kdy se právě narodil Luka Magnota. Vlastně se narodil Eric Clinton Kirk Newman, ke změně jména se dostanu později, narodil se teda ve městě Scarsborough v Ontariu. Byl nejstarší ze 3 dětí Annie Yorky a Donalda Newmana. Jeho rodiče byli dost mladý, když ho měli, bylo jim 16 a 17 let a podle jeho slov byla teda jeho matka posedlá čistotou. Měla svoje děti zamykat venku a dokonce prý jednou dala ven na mráz jejich králíky, aby tam prostě umrzly, protože doma si jako dělali nepořádek. Jeho otci byla v roce 1994 diagnostikovaná schizofrenie. Když to teda zjistil, tak se s Anou rozvedl a Luku celá tady ta rodinná situace vedla k tomu, že se teda přestěhoval ke svojí babičce Phyllis. Místo základní školy byl teda vzdělávaný doma, částečně prý proto, že jeho pořádkem posedlá matka nechtěla, aby teda její děti užívaly veřejný záchody. Lukův otec později řekl, že teda tím, že jeho syn byl často izolovaný
doma, tak prostě neměl moc kamarádů, celkem logicky. A vlastně ani neuměl navazovat kontakt se svýma vrstevníkama, protože to prostě nikdy nějak jako neskoušel, nikdy neměl šanci se to naučit. Na střední školu ale už nastoupil, navštěvoval střední školu E.I. Weldon v Lindsay, jenže teda později mu stejně jako otci byla diagnostikovaná schizofrenie a začal pobírat invalidní důchod, jenže tomu teda asi nestačilo a začal se tak jako přivydělávat prostitucí, dělal kort a od roku 2003 se objevil i v pár filmech pro dospělí. Nějakou dobu pracoval i jako stripper a v roce 2005 se objevil v jednom kanadském gay časopisu, tam vystupoval pod přezdívkou Jimmy. Lucas se ze sebe snažil udělat hvězdu, snažil se o to, jak jen to šlo a když byl teda později spojený s vraždou, tak některý média ho dokonce označovali jako hvězdu. Jenže teda, když se do toho další novináři potom začali tak jako víc šťourat, tak se ukázalo, že zas tak jako slavná ta jeho kariéra nebyla, protože během nějakých 5 let, co jako točil, tak natočil možná tak 12 filmů, ani ne, spíš třeba kolem 10. Snažil se prosadit i v modelingu, ale ani tam se mu to prostě nějak nedařilo. A v srpnu 2006 teda legálně změnil jméno na Luca Rocco Magnota. Nebylo to ale poprvé, co se jako nepředstavoval pod svým reálným jménem. Už předtím vystupoval třeba pod pseudonymama Vladimír Romanov, Mattia del Santo nebo Kirk Trammell. Bylo to ale poprvé, co se ho teda změnil úředně. On totiž doufal, že nějak jako zvučnější jméno mu pomůže ke kariéře, ale to se nestalo. A v březnu 2007 byl teda nucený vyhlásit bankrot, protože prostě měl několik dluhů, který celkem dělali $17,000. On teda nějak do konce roku ten svůj dluh splatil a když se teda stalo, tak si řekl, že na to půjde jinak. A pokusil se dostat do reality show Cover Guy a potom teda do Plastic Makes Perfect, jenže teda ani v jedný neprošel konkurzem. Luca byl ale fakt jako posedlej, za prvý svým vzhledem, ale hlavně svojí slávou. A tak na internetu vytvořil několik účtů a stránek, aby o sobě vlastně šířil různé informace, ale vypadalo to, že to o něm šíří nějaký jako jeho fanoušci, vytvářel různé kauzy, ke kterým se pak mohl vyjadřovat. A jako nebylo to nějakých pár profilů, celkem vytvořil 70 profilů a 20 webových stránek. Jakože jenom si vemte, kolik času to muselo zabrat tady to všechno spravovat. Proto teda později, když se zjistí, že to on stojí za těma všema videama a lidi právě z té facebookové skupiny ho hodí do Google, tak na ně vyskočí doslova tisíce příspěvků o něm, i když jako vlastně oni sami o něm v životě neslyšeli. Veřejně ho tady ty jeho profily prohlašovaly třeba za úspěšného modela a prominentní hvězdu, titulkovali ho jako nový James Dean a prostě si tak jako všeobecně leštil peří. Mám trošku pocit, že Frail vzal nějakou jako strategii fake it till you make it, až moc tu slova. Dokonce jednu dobu nějaký tady ty jeho stránky tvrdili, že je ve vztahu s Karlou Homolkou, což teda byla kanadská odsouzená vraždkyně, taková jako dost slavná, hodně se o ní mluvilo. A díky tady tomu ho třeba na rozhovor pozval i Toronto Sun. Dating Carl Homolka. The rumors destroyed my life, basically, and I've been receiving threats. My address is posted, that's why I had to move. A on to teda potom mohl jako vítězoslavně popřít, jakože ne, tady to jsou jenom drby, který vlastně šířil on sám, ale nikdo to v tu dobu nevěděl. A podobné situace se jako staly ještě několikrát o sobě, nebo vlastně několikrát o něm jako nějaký weby tvrdili něco, co vlastně vůbec nebyla pravda, ale vlastně to vymyslel on sám. Každopádně reportér Toronto Sun později řekl, že o tady tom vztahu dost pochyboval po tom, co s Lukou mluvil a udělal s ním ten rozhovor. A ještě jako by Lukova přítelkyně, se kterou v té době chodil, tak později řekla, že prostě Luca byl posedlej slávou. A Karlu Homolku a jeho komplice Paula Bernarda vnímal jako takový jako své vzory. Zatykač na Luku vydala nejprve teda montrealská policie, pak byl tady ten zatykač povýšený na celokanadský a 31. května na něj vydal zatykač i Interpol s žádostí, aby byl teda vydaný do Kanady, pokud ho zatkne jakýkoliv stát Interpolu. Byl obviněný z prvního stupně, spáchání potupy tělu, publikování obscénního materiálu, zasílání obscénních, neslušných a nemorálních materiálů a obtěžování premiéra a několika členů parlamentu, kterým právě
s tím balíčkem poslali nějaké jako vzkazy. Ještě teda předtím, než po něm začal pátrat Interpol, tak si koupil letenku do Paříže. Tam se ubytoval v jednom hotelu, ale policii se ho podařilo vystupovat pomocí jeho mobilního telefonu. Ale teda v době, kdy tam policie dorazila, ta kluka už byl pryč. Měl v Paříži i nějaké jako kontakty z minulých návštěv, takže prostě nespal potom už po hotelech, ale u těch lidí, protože prostě se už o něm pátralo, on to věděl a nechtěl úplně se jako vystavovat nějakému riziku. I proto ke svému dalšímu přesunu nevyužil letadlo, ale autobus, kterým se dostal z Paříže do Berlína. Jenže tam byl teda 4. června 2012 zadržený berlínskou policií v jedné takové kavárně, zrovna když si četl zprávy o sobě. On se teda nejprve snažil tvrdit, že je někdo jiný, ale ta jeho totožnost byla potvrzená podle otisku prstů, protože on už v minulosti měl nějaký problémy se zákonem kvůli nějakým jako finančním podvodům a podvodům s identitou. Každopádně 18. června byl teda Luca vydaný kanadským úřadům, u soudu tam nejprve tvrdil, že je nevinný ve všech bodech obžaloby, pak žádal o proces s porotou. Na předložené důkazy se vztahuje teda zákaz zveřejňování a dokonce teda Lukův právní tým požadoval, aby veřejnost a média byly úplně ze slyšení vyloučený, což teda soud zamítl, ale i tak prostě nemáme až tolik těch jako detailů, který by potom vyplavovaly u toho soudu, protože prostě jsou neveřejný. Luca nakonec dostal teda ten proces s porotou, pořád tvrdil, že je nevinej, řekl, že činy spáchal, ale že za ně míň odpovědnej kvůli duševní poruše, kterou má. Proces nakonec trval 12 týdnů, z čehož teda 10 týdnů trvalo jenom slyšení svědectví a porota ho nakonec hledala vinným ve všech bodech obžaloby a Luca dostal doživotní trest s tím, že po 25 letech bude moc požádat o podmínečný propuštění. Psychiatrovi, který s ním během procesu dělal rozhovor o noci, kdy teda zneživil toho Lina, Luca řekl o muži jménem Manny, ten měl být jeho klient z escort služby, který měl teda mít násilnické sklony a nalíhal na Luku, aby udělal prostě to, co udělal. Vyšetřovatelé ale nakonec zjistili, že žádný Manny neexistuje a Manny bude inspirovaný filmu Základní instinkt. On totiž na videu měl plakát tady toho filmu a jeho matka taky tak trochu nešťastně potvrdila, že její syn je velký fanda tady toho filmu. Manny was there. My son had phoned me and told me. Tam teda dojde k podobnému činu, akorát oběť je teda zneživená sekáčkem na led, který právě měl připomínat ten šroubovák, který právě Luca použil. Totiž policie si dokonce nejdřív myslela, že to skutečně je sekáček na led. Ta jeho matka se právě dost vyskytuje i v tom dokumentu a vlastně přijde úplně šílený, jak pořád toho svýho syna bráním. Já jakoby chápu, že je to vaše dítě a prostě pro něj se to nejlepší. Ale paní tam doslova jako o těch lidech, který byli v té facebookové skupině a právě zjistili, co Luca udělal, mluví jako o šílencích nebo bláznech nebo něco v tomhle smyslu a že se prostě do toho tak jako opřeli a že prohledali všechno tady to a prostě tam o nich mluví jako o bláznech, zatímco prostě odmítá pochopit, že její syn skutečně udělal to, co udělal a historka s Manny mi jako vůbec nepřijde zvláštní. Myslím si, že se vás tady ten případ aspoň trošku zajímá, tak ten dokument určitě stojí za to, protože vám to dá takový ten pohled do charakteru těch lidí, které já si úplně jako vám tady nedokážu až tak předat. V současné době teda Luca sedí ve vězení, v roce 2017 ale oženil, vzal si Anthonyho Jolin, ozbrojenýho lupeče, který se teda taky odpikává do životí za ani jinýho vězně ve sprše. Muž se seznámil už v roce 2015 přes seznamku pro vězně. Luca se tam popsal jako svobodný bílej muž, který hledá taky svobodného bílého muže, kterýmu by bylo mezi 28 až 38 lety, který teda bude ve formě, bude loajální, vzdělaný a finančně a emocionálně stabilní pro dlouholetý závazný vztah, což zní až jako moc hezky na to, že si vzal chlapa, který upěl k svýho kolegu ve sprše. Jako svědek Luca vyšla právě jeho matka a pár legálně uzavřel sňatek ve věznici Pontcartier. I když teda manželství nikdy nenaplnili, neměli líbánk ani nic takového, protože každý teda je ve svém vlastním vězení. Za sebe musím říct, že to je pro mě jako fakt extrémně zajímavý příběh a taky je to teda jeden z prvních true crime příběhů, který jsem jako hodně sledovala, takže k němu mám takový jakože je blbý říct speciální vztah, ale prostě to je jako něco, přes co jsem se částečně k tomu true crimeu hodně dostala. Takže jsem ráda, že to mám i takhle u sebe na kanále. Pokud se vám video líbilo, tak budu moc ráda za like a odběr a uvidíme se zase příště. Ahoj!